Nazdar. Tak dneska konečně vyzkouším asi laser, vypadá to tak. Mám už nějakou instruktáž k tomu, mám tady už rozběhnutý program, mám připravený obrázek, brýle. Akorát, že jsem chtěl ten laser přidělat tady jako někde vedle toho vřetena a myslel jsem si, že to jako vymyslím nějak jednoduše, ale potom mi došlo, že vlastně, když ten laser se šroubuje nebo má dírky tady jakože z boku, tak já bych to musel prošroubovat tu objímku plastovou, což asi úplně nechci. Takže se na to teďka jako vykašlu, nebudu to teď dělat a budu o tom přemýšlet, jak by se ten laser tady dal přidělat. Myslím si, že to může být výhodné, že potom budu rychle přepínat mezi programy a třeba si vyfrézuju nějaký tvar a laserem do něho něco nakreslím a budu mít ten obrobek jako hotový a nebudu muset nic přešroubovávat. Sice se mi zmenší ta šířka, ve které se budu moct pohybovat, ale nebo ve které to bude něco tvořit. No možná se to vlastně nezmenší, ale ten laser nebude mít ten rozjezd 30 cm v ose X. Ten bude mít asi třeba o 5 cm míň. Takže dneska vyndám to vřeteno, dám místo toho laser, zkusím si to zaostřit a zkusím něco vypálit, protože mě docela zajímá, jak to dopadne. A doufám, že mi to nic neudělá. Budu samozřejmě používat ty brýle a mělo by to být snad v pohodě. Laser je teda 2,5W. Měl by být modrý, k tomu mám zelené brýle, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Takže vřeteno asi tady odpojím jenom a vyndám motor a tady tyhle káblíky vypadají, že se nedotknou, takže je tady nechám. Někde, nevím kde ještě. Někde tady zastrčím, aby mi nevadili. A vyndám ten motor. V tom plastu jsou nějaké 4 zářezy, do kterých by přesně ten laser snad měl jít. Takže to bude fakt jednoduché. Jo, nějaké zářezy tu jsou, no doufám, že to tam půjde. Ale jo. Prý ten laser bude muset být asi tak 5 cm od toho, co budu pálit. Ještě nikdy jsem s laserem nic vlastně nedělal. Maximálně tak jako ukazovátko jsem ho používal. A ne tady tenhle samozřejmě. Laser, tak to bude asi tady. Si myslím. Tak beru si radši už ty brýle. Už vlastně teďka se to mohlo rozsvítit, když jsem to připojil a vůbec mi to nedošlo. No, je v těch brýlích zajímavý pohled teda. Takhle v nich vidím. Tak, vypnu si to a jdu tam přidělat nějakou destičku. Zrovna mám takovou špinavou, ale já si myslím, že na zkoušku to vadit nebude. Tak, dal jsem si kratší šroubky, aby mi nevadily když tak. Ale vadit by neměly, no, pokud to bude fakt těch 5 cm. Tady ty upínky musím vymyslet taky nějak jinak, to je hrozné. Aspoň nějaké lepší matice, které se tam neprotáčejí. Ty tam mám jenom 6hranou hlavu a to je fakt k ničemu. Tak, stačí mi to trošku. Laser to namáhat nebude, takže to bude v pohodě. Zkusím dát tady fokus. Mělo by se to dažnout na 3%. A já se budu snažit, aby tečka na tom dřevě byla prý co nejmenší. Takže budu měnit jenom výšku, anebo to taky můžu možná točit tady tímhle kolečkem. Akorát, že to absolutně nic nedělá. No, tak to bude asi zajímavé ještě. Myslím si, že mám něco špatně s tím laserem, protože předtím jsem měl připojené vřeteno a něco to dělalo. Tak už se mi to trošku povedlo, nevím, jestli jsem neměl obráceně tady tenhle kabel, protože on má na každé straně jinak zapojené ty piny. A ještě mi tady nejde fokus, takže jsem vymyslel, že si zapnu laser. Ani fokus, ani blikání tady vlastně nejde z toho programu. To mám možná někde špatně nastavené, takže jsem se díval, co se stane, když dám play a M3 a M5 je zapínání a vypínání laseru a S1000 je, myslím, že intenzita, takže jsem dal M3 S30 třeba. Svítí to trošku, takže si to takhle můžu asi zaostřit. A M5 to zase vypnu
Tím pádem si myslím, že by to tak jako asi mělo jako fungovat. Takhle a nastavím si tady nulu a zapnu to a už by to teoreticky si myslím mohlo něco pálit. Tady už jste viděli, něco to bylo rozostřené, takže jsou to jen fleky. Zkusím dát tady play, spustit znovu od začátku a co se bude dít, no. Něco se děje. Moc se do toho nechci koukat ani. Teďka jsem se podíval bokem, kde nebyly brýle, tak mi to, tak to trošku zasvítilo. Tak doufám, že nic. No vida. Takže to fakt udělalo. Takže máme tady logo Jeep. No, jako s těma očima mám trošku divný pocit, no. Jestli to moc nekazí. No, a ještě mi tam chybí tečka, kde jsem chtěl pak vyvrtat dírku. Tohle bych obrousil na pásové brusce, byl bys to takový malinký přívěšek pak. Akorát, že jsem tady trošku bojoval. Dal jsem tam, že chci, aby to dělal vektorově. A ta tečka je asi moc malá, nedokáže ji udělat, bych řekl. Možná, že bych to ještě mohl dát níž, ale nevím, jak se v tom programu posouvá osou Z. To udělám takhle rukou. Zkusím to ještě zaostřit na menší vzdálenosti, jestli to bude třeba lepší. Takže zase tam napíšu M3S třeba 10. Tak teď je to jasně rozostřené, ale to nevadí. Tak možná takhle. M5 je vypnutí. Teď zkusím zase nastavit střed a vypálit tady tohle. Takže tady nastavím střed. A vypálím to znova. Pěkné, ale to předtím bylo, myslím, lepší. Zkusím to ještě jednou. Jestli jsem to vylepšil nebo zhoršil. Nechaj to, nechaj to, nechaj to. Tady svítí laser. No dá se to, ještě to chce asi vychytávat trošku. A nevím, proč mi teda nefunguje ten fokus a blink v tom programu. Jinak GRBL tady mám 0,9, proto nemůžu mít laser mod a bylo by dobré, kdybych ho měl, asi. Možná, že bych mohl aktualizovat tu desku na GRBL 1.1, ale pak jsou tam prý nějaké piny prohozené a nevím, jestli bych to zvládl zapojit. Říkal jsem si, jestli to náhodou nepálí trošku jako slabě, pak jsem si teprve všiml, že to je jako díra normálně hluboká, že to je vyřezaná drážka, ve které já můžu jet šroubovákem, která má třeba 0,5 mm možná do hloubky. Takže to je trošku úlet. To jsem jakoby nečekal, ale je to super. A proč jsou tady tyhle místa vypálené víc? Já nevím, jestli to tady začínalo? Nezačínalo to tady. Možná, že to začínalo ten obvod dělat takhle. Jsem se na to nedíval, takže to nevím. Každopádně, jako na začátek si myslím, že to je docela dobré. Teďka zkusím udělat nějaký obrázek větší. Nachystal jsem si tam nějakého Apolla, takže tady vypálíme Apolla. Tak, otevřu si tady Apolla, akorát, že tady vektorizace asi nepůjde. Tady na tohle prý 64-bitový operační systém, to nemám. Tady jsou 32 XPčka, takže jsem vůbec rád, že to funguje nějak. Průchod, anebo tady tenhle. A ten průchod se mi zdá hezčí asi. Takže dám asi ten, anebo ne. Nevím, ještě zapomněl jsem, na co je tady tahle kvalita čáry, 1 mm. Ne, kolik čar má být na milimetr? Aha. Tak zkusíme dát třeba dvě. No, tak nechám to asi takhle.
No a tady asi mi nefunguje tady to M4, protože bych musel mít právě ten laser mod, který je od verze 1.1 až. Nastavuje se parametrem 32, který já tam vůbec nemám. Takže možná pokud je někde nějaký super návod, jak bych to mohl updateovat, to grbl, tak bych to asi udělal. A rozměr dám 50 na 50, může být asi. Vytvořit. Tak to je teda pěkně škaredý obrázek. To se moc nepovedlo. Zkusím dát 5, co se stane. No, to už je lepší. Tak pojďme to zkusit vypálit. Nastavím si nulu. Ta nula je teďka v levém spodním rohu obrázku, takže tam, kde to teďka nastavím, tak tam bude levý spodní roh obrázku, což je tady. Tady dám ten globus, tím se myslím nastaví nula a můžu asi pálit. Tak jdem na to. Akorát, že prý plánovaný čas je 45. 50 už, tak to bude trvat asi hodně dlouho. Teď už hodina. Už to píše hodinu 21 minut. Nevím, jestli to tady takhle chci nechat hodinu a půl. No, já si to stopnu, protože jsem se tam tak trošku mrknul teď a vypadá to, že to je černý flek. Že? Docela jo. Takže to je asi k ničemu. No, s tím bude ještě asi dost hraní. Zmenším ten obrázek a třeba to bude pak rychlejší. Určitě to bude rychlejší, ale nevím, jestli tam pro něco vidět. Tak zkusím to teďka takhle. Udělal jsem to menší. Není to už skoro vidět, že to je pes. Nejde to skoro poznat, ale co můžem dělat, že? Tak pokusím si do toho zase nekoukat. Deset minut prý. Devět. Tak, no, trošku jde vidět, že to je pes, ale málo. Já si myslím, že se ještě v tom pálení zlepším a pak to fakt bude vypadat jako Apollo. No a vlastně, jak to teda chápu, začíná mi to postupně docvakávat, tak tím, že tam nemám tu regulaci toho výkonu, kde mi to píše, že to je až od verze 1.1, tak proto to vlastně buď to pálí nebo nepálí a nedělá to nic mezi tím. I když já si myslím, že tu regulaci tam mám, když jsem dokázal na to ostření si dát třeba S10 a svítilo to jenom na 1%. Protože S1000 je maximum a to je 100,0 asi, jakože, si myslím. Takže když bych tady dal možná ten soubor ještě jednou a ignoroval bych to jeho varování, že a dal si tady to M4, tak možná, jo, není to pěkné. Myslel jsem si, že ten obrázek už bude hezčí, ale on to možná pozná, že to nemůžu udělat, takže mi to takhle vlastně zkazí stejně. Takže právě mi zhořelo něco tady vzadu. Jakože normálně plamen tam byl. Tady. Předpokládám, že to je asi driver pro nějakou osu. Takže jsem si asi dohrál, to tak vypadá. Ale jako trošku mě to vylekalo, protože to hořelo fakt plamenem. Spoukával jsem to, to jste slyšeli, ale natočené to teda není, no. Ohořelé až tady, tady taky. Je to od toho kabelu, který vede dovnitř. Aha, takže to bylo k ose Z. To je zajímavé. Osu Z jsem měl hozenou ručně šroubováním až úplně dolů. Jedině, že by tam přišel nějaký signál, aby ještě jela dolů a ona už nemohla. To je zvláštní. Každopádně teda pokud je to osa Z, jo, to je tu i napsané, že to je osa Z, tak já můžu pokračovat v hraní, protože
Já potřebuji teďka jenom osy X a Y. A vím, že tady tyhle destičky se dají koupit, tady tyhle moduly, že to stojí pár dolarů v Číně, takže naštěstí to asi půjde lehce spravit, ale bylo by dobré zjistit, proč se to vůbec stalo. No tak nic, no tak já teda můžu pokračovat asi, si myslím, ale že by mi to nějak jako extra pomáhalo, co se sebe důvěry týče, to se říct nedá. No, posunul jsem osu Z trošku výš, možná, že jsem vlastně už nemusel, protože to už je asi k ničemu. No, jdu si teda znova zaostřit radši, protože jsem s tím pohnul, že jo. Tak a teď zkusím vypálit Jeepa a propálit to až úplně naskrz, až z toho zůstane taková prostě visačka s dírou nápisem Jeep. Vychladím. A zapnu to ještě jednou úplně stejně. Zkusíme, jestli už to je volné. Aha, dívejte se, písmenko P už je volné. Já jsem chtěl, ať je to ale celé volné. Což ještě není, takže to dám ještě jednou. Tak, že by... Není pořád ještě. No akorát, že i když se to dořeže stejně, tak tam bude moc velká díra, protože rozestupy mezi písmenkama byly moc malé, takže tam teď nic nezůstalo. Ale asi to ještě zkusím, protože zajímá mě, kolikrát ještě musí projet, aby se to odlepilo. A je to venku. Takže... Takhle se dá vyřezat něco. Ještě vytáhnu ječko, jestli to půjde. No jako je to asi dobré, protože když budu chtít něco udělat z lepenky, tak si to můžu nařezat tady tímhle, pak to budu mít úplně přesně, jenom to slepím třeba. Nožem by to takhle uřezat asi nešlo. A tovary dovnitř už vůbec ne. Tak teď jsem takhle narychlo vytvořil v malování kolečko. Tak zkusím ještě udělat kolečko. Moc velké kolečko to je. Tak, teďka. Bylo 5 cm, teď je 3 cm. Můžu mít teďka továrnu na výrobu lepenkových koleček, žetónů. Tak ještě mi napadá, že by se s tím dali dělat těsnění. Takže tady mám ten papír, ze kterého jsem dělal těsnění. Zkusím z něho vyřezat to kolečko taky. Nevím, jak ho tady mám sice připevnit ještě. Tak teď už to snad vyjde. Otevřel jsem si vrata, aby mi to tady nesmrdělo, protože to smrdí nějak hodně. Tak se mi to snad podaří pak vyvětrat. Že to chce jednou. Tak tady mám teďka přesné kulaté těsnění z těsnícího papíru. Takže laser jsem zprovoznil, nicméně se mi podařilo zase zničit osu Z, asi teda driver si myslím, jakože ta výkonová část, asi poslední, předpokládám. Nevím vůbec, proč se to stalo. Já jsem odjížděl do boku v tomhle programu, dokonce v ose Z se ani neumím pohnout, tady na to snad nejsou žádné šipky. A šipkama na klávesnici to nefunguje, pokud vím. Takže já jsem jel pořád do boku a v jeden moment mi začal hořet plamenem ze zadu ten driver. Takže jsem ho začal sfoukávat, co se mi podařilo.
A vyděsilo mě to pěkně, protože teďka už si asi, pokud nepřijdu na to, proč se to tak stalo, tak si asi netroufnu tu frézku už nechat zapnutou bez dozoru vůbec. Já jsem myslel, že se mi někdy jakoby podaří jí tak věřit, že to nechám zapnuté, ale když to teď vidím, tak asi to není dobrý nápad. Takže rozhodně u frézky a u laseru zůstávejte, hlídejte to, abyste nevyhořeli. A pokud už byste tam asi nechtěli být, tak si myslím, že nejlepší bude udělat nějaký plechový box, ze kterého by se když tak ten oheň nerozšířil dál do dílny. Ale je to jako hrozné. Nevím vůbec. Pokud máte nějaký tip, proč se to tak mohlo stát, tak řekněte. Nepřipadá mi, že by třeba ty drátky, co jsem tam takhle zasunul, že by něco zkratovaly, to ne, protože jsou zaizolované i ty jejich konce, takže nevím vůbec, proč se to tak stalo. Vůbec jsem se do OSI Z nehýbal a driver v OSI Z asi zhořel teda. Takže já musím objednat nějaké další a viděl jsem, že se dají koupit i nějaké silnější. Tak když tak třeba napište, jestli si myslíte, že ty silnější budou lepší. Možná, že by tam třeba potom mohly být i silnější krokové motory s těmi lepšími drivery. Ale myslím si, že jsou to drivery, takové destičky, které se tam asi dají libovolně měnit a můžou mít asi různý výkon. Jinak jsem si teda vyřezal nějaké věci. Některé jsem dělal naskrz, viděli jste, že to chtělo třeba 4 průchody nebo i více. Tady je zbytek z toho kolečka. Je dobré, že tady není žádný odpad, že jsem k tomu nemusel nůžkama dojet, nemusel jsem to propichovat. Takže mám prostě přesně odpad je nějaký 0,5 mm řezu možná. A samozřejmě tady mám ještě tu destičku, kde jsem jakoby vypálil Apola, ale nedařilo se mi, nebo nezjistil jsem, jak bych mohl nastavit ten program nebo ten laser, aby měnil v průběhu pálení ten výkon, respektive frekvenci, s kterou on svítí, myslím, protože výkon se asi u toho regulovat nedá. Dá se to regulovat jakoby jenom rychlostí blikání. Takže možná by bylo dobré upgradeovat tady tu desku, pokud ještě bude fungovat, ale myslím si, že funguje, když vypálila to kolečko, tak to asi všechno bude fungovat, kromě té osy Z. Upgradeovat to na verzi 1.1, ale fakt nevím, co dalšího se pro to musí udělat. Takže pokud máte nějaké nápady, tak určitě budu rád za ně a někdy v dalších dílech je pak třeba zrealizuju. Taky jsem už koupil ty konektory, jak jsem říkal, které mi chyběly na ty koncáky a koncáky chci přepojit do toho opačného zapojení, aby to bylo bezpečnější, tak aby do nich šlo, myslím, 5 V a dokud tam těch 5 V půjde, tak ta frézka pojede a jakmile se něco přeruší, klidně předsvikne drát nebo vypne koncák, ten spínač, tak pak to přestane fungovat. Nebo cokoliv jiného, když by se stalo. Souhlasím s tím, že to je jako bezpečnější mít to, že je tam stále napětí a bude to rozpínat, než takhle, jak to mám já, že to bude spínat. Ale už to tak bylo zapojené, tak já jsem to neměnil, chtěl jsem si to vyzkoušet hlavně, takže jsem to tak nechal. Tak to je pro dnešek asi všechno a vy se těšte zase na další video. Tak čus.